Vítejte na kanálu detepko.cz. Dneska bych vám rád ukázal, jak pracovat s akcí na umístění loga do kteréhokoliv rohu fotografie. Tyto akce nahrajeme stejně jako ostatní akce. Dáme načíst akce a nahrajeme si akce s názvem vodoznak do rohu fotografie. První podmínkou je, že fotografie by měla mít víc než 3000 pixelů. To je první podmínka. Jinak už je v podstatě jedno, protože jestli je fotografie vertikální nebo horizontální, už nám řeší skript samotný. Takže ukážeme si, jak akce funguje. Já si dám třeba logo umístit vpravo dole, kliknu si na akci, zase se mi bude objevovat dialogové okno, které mě provede nastavením, a já si dám logo, umístím si jakékoliv logo, může to být PNGčko, JPEG, PSDčko, a jakmile logo umístím, tak pokud podržím levý Alt, tak si ho mohu proporčně zvětšit. Ta velikost by měla být zhruba takto, aby se mi vlastně nestalo, že když to logo bude moc velké, tak to umístění na souřadnice, které je v tom skriptu, by to logo ořízlo. Kliknu na fajfku a logo je umístěné. Objeví se nějaké typy, že když by logo právě bylo ořízlé, nebo když by bylo moc od kraje, tak co mám udělat. Kliknu na pokračovat a vlastně takhle fungují akce na umístění v jednotlivých rozích nebo akce umístění na střed. Pokud budu postupně přidávat loga do různých rohů, tady se mi akorát budou vrstvit vlastně loga jako samostatné vrstvy, kde si mohu dát postupně loga klidně do jakéhokoliv rohu nebo do více rohů najednou. Je to samozřejmě poloautomatická akce, to znamená, akce se vždycky při prvním spuštění zeptá, kde je logo umístěno. Nejde to udělat jinak, protože v podstatě každý uživatel bude mít to logo umístěné někde jinde, takže ta cesta na poprvé se vždycky otevře a musíte logo umístit. V případě toho, že budeme dávat logo do více fotografií, což tento skript k tomu slouží, protože asi umístit si jedno logo do fotografie by zvládl asi každý, ale nicméně pokud budeme chtít třeba využít tento skript pro 50 fotek, musíme udělat jednu věc, a pokud nechceme potvrzovat každou fotografii při takzvané dávce fotografií, tak akci bude muset trošku upravit. Rozbalím akci a upravím dvě věci. První věcí, kterou upravím, je, že si dám dvojím poklepáním do editace akci umístit, aby se mě už potom vlastně Photoshop nemusel ptát, kde mám dané logo umístěno. Aby se mě Photoshop neptal, musím udělat ještě dvě věci. Jednak tady odkliknu tuto ikonku, která mi právě dělá to, že se to zastaví a Photoshop se ptá, kde je logo umístěno, a zruším si v té akci volbu zastavit, kde mi radí akce nějaké typy. Nestačí udělat jenom toto, musím si tu akci ještě vycvaknout v této fajfce. Samozřejmě akce teď svítí červeně, protože jsem jí vycvaknul nějaké věci, které akce obsahuje, ale vůbec ničem to nevadí. Já když teď kliknu na akci, tak aniž by se mi cokoliv objevilo, aniž by se mi cokoliv otevřelo, tak se logo rovnou umístí. A to je vlastně klíčový pro to, aby až si spustím tady dávku, to je tak, že si označím tuto akci a zase si ji pouze spustím přes tlačítko play, tak si vyberu složku, odkud mám fotografie a kam je chci uložit, buď to do stejného místa, nebo si vyberu složku, kam je budu ukládat s umístěným vodoznakem. Dám si JPEG kvalitu a zde je naše akce, vodoznak do rohu fotografie, a zde je naše upravená akce, logo vpravo dole. A teď, když bych to spustil, tak se mi logo umístí do 50 fotografií, aniž by se mě vlastně Photoshop na cokoliv zeptal. Pokud bych neudělal to, co jsem vlastně teď ukázal před chvilkou, pokud bych neodznačil vlastně tyhle ty položky zastavit a neodznačil bych tuhle tu položku umístit, tak se mě vlastně akce při každé fotografii v té dávce bude ptát, kde mám tu fotku umístěnou. Což samozřejmě je krok navíc a určitě by to zdržovalo. Tak,
Jak jsem říkal, akce je schopná sama detekovat, jestli je fotka na výšku nebo na šířku. To znamená, pokud já si teď zase dám třeba pro změnu logo vlevo dole, kliknu si na akci a tady nějakým způsobem si zase vyberu logo, tady si ho můžu malinko zvětšit a kliknu na fajfku, tak se mi logo umístí vlevo dole a tím, že to je vertikální fotka, tak skripty, které jsou umístěné tady, mi pomůžou to logo zarovnat tak, aby bylo od kraje v podstatě stejně, jako když by to byla fotografie horizontální. Tak, to je asi všechno. Já doufám, že ta akce pomůže. Tuto akci najdete ode dneška na Patreonu. Patroni budou mít ke stažení zdarma. A samozřejmě najdete ji také na e-shopu stránka retepko.cz, kde bude ke stažení k současnému vodoznaku do více fotografií, který funguje malinko jinak. Vkládá vlastně logo jako vodoznak přes celou fotografii. Tato akce se prodávala za 99 Kč, takže to vodoznak bude u ní jako bonus, to znamená, pokud si koupíte vlastní vodoznak do fotografie, tak jako bonus budete mít i tuto akci, která vkládá logo na konkrétní roh fotografie a umožňuje pomocí dávky umístit logo do více fotografií. Budu se těšit u dalších podobných akcí a tutoriálů na kanálu dtepko.cz a na stránkách dtepko.cz zase někdy naslyšenou.